Gymnázium Velké Pavlovice už 7 let cíleně pomáhá potřebným, a to prostřednictvím charitativního večera. Ten organizují zejména studenti druhého ročníku za pomoci svých pedagogů. Výtěžek akce zvané Apiles tak i letos putoval nadačnímu fondu dětské onkologie Krtek. Dnes se nacházíme ve Velkých Pavlovicích v Sokolovně a tohle je Apiles. Je to večer, kdy vybíráme peníze na nadaci Krtek pro onkologicky nemocné děti. Je to už 7. ročník a založila to pančelka Zavadilová, která i zpívá ve skupině Tremolo. A první rok se konal pro děti v Africe a druhým rokem byl pro Světlušku a již 5. rokem to pro nadaci Krtek. A jaký je dnes program? Dneska hlavním bodem programu je Petr Bende, přijel za námi s jeho kapelou. Potom tu hraje kapela Tremolo, v ní je teda součástí paní učitelka Zavadilová. A největší tradicí to je dražba, kdy učitelé, naši učitelé z gymnázia, vyberou nějaký předmět, který je jich zajímavý nebo vystihuje nebo cokoliv a dají ho sem do dražby a pak se to draží za velké částky. A většinou na tomhle se vybere nejvíc peněz a je to největší zábava také. Nádherný dvoumetrový had až ze západního Německa. 2200 korun. Kromě už zmíněných hudebních kapel program letošního ročníku také podpořila taneční vystoupení skupin Balance a NCOD. Apríles ve studentech buduje vědomí toho, že pomáhat a nebýt lhostejný vůči potřebám ostatních je velmi důležité. Na výjimečném významu tohoto večera se shodly také Kateřina Doležalová a Stanislava Bílková. Nadační fond dětské onkologie Krtek působí už 19 let a je nedílnou součástí kliniky dětské onkologie při fakultní nemocnici v Brně. A my se věnujeme všem dětem, které se v této nemocnici léčí, takže jsme spádoví pro celou Moravu a východní Čechy. A funguje to tak, že při přijetí dítěte s rodiči do nemocnice se jim představíme, vysvětlíme jim, jak vše bude probíhat a v čem jim jako nadační fond můžeme být nápomocni. Ať jde o ubytovnu rodičů, která je jim nabízena po celou dobu jejich léčby zdarma, přes různé dopomocné prostředky, třeba během léčby, jako kompenzační pomůcky, dárky k narozeninám, různé rozptýlení dětí při dlouhém pobytu v nemocnici a potom po léčbě jim dále nabízíme různé rekondiční pobyty, tábory, rekreace pro rodiny, aby pro ně ten návrat do běžného života po té těžké léčbě byl co nejjednodušší. A jak kvitujete tady tuto aktivitu studentů? Je to časté? Časté aktivity se objevují, ale takto pravidelná akce, jako bývá Apríles a mnohaletá podpora nadačního fondu, musím říct, že je skoro výjimečná. Já obdivuji a jsem za to ráda a myslím si, že nejde jenom o ten finanční výtěžek, který samozřejmě je každý rok krásný a obrovský a pomůže nám velmi, ale důležité je i to, že v těch studentech je už vlastně od mládí pěstován ten pocit, že pomáhat se má a že pomáhat je dobré a že ta nemoc se může dotýkat kohokoliv z nás a i právě tady na Míšově je vidět, že vlastně je to v podstatě soused tady od dětí a potkalo ho to, že to není něco, co se nedá hmatatelně vidět, že se nás to opravdu týká všech a každý den a to, že nejsme lhostejní a to, že mladí lidé nejsou v tomto lhostejní, je úžasná věc, takže my moc děkujeme. Já jsem maminka jednoho takového dítěte, které se léčilo na klinice dětské onkologie a my jsme vlastně využívali po celou dobu léčby třeba jenom to, že jsem mohla spávat na ubytovně, že jsem mohla celý den sedět tady synovi byt mu na blízku, sedět vedle něj u lůžka, držet ho za ruku. Po jeho vyléčení, které trvalo 9 měsíců, tak návrat do běžného života pro to dítě je strašně složité. A když potom byly prázdniny a mohla jsem ho umístit do tábora, kde vlastně byla sestřička, byl tam lékař, kteří mu dávkovali léky, tak jak měl předepsaný, tak to pro mě bylo strašně příjemný a fajn. Srdečně děkujeme Gymnáziu Velké Pavlovice za to, že tady tu akci pořádá, že ji věnuje nadačnímu fondu Krtek ten výtěžek a my sami jsme z Velkých Pavlovic a vím, že nejsme jediní pacienti, kteří využívají tady té nadace.
ta nemoc je prostě všude přítomná a postihuje spoustu dětí a je to vždycky nečekaný pro tu rodinu, když to dítě onemocní. A když jsou potom takoví lidi, kteří jsou placeni tady z toho nadačního fondu, kteří nám řeknou, kam máme jít, co si máme zažádat, na co máme nárok, jakým způsobem se máme chovat, co máme dělat, je to moc fajn. Děkujeme všem. Hlavní hvězda večera, Petr Bende, má k charitativním projektům blízko, ovšem vybírá si je obezřetně. Nutno ale dodat, že ve Velkých Pavlovicích se cítí velmi dobře. No já musím hlavně říct, na začátku jsem tady podruhé, takže já už vlastně jsem trošku doma. A je mi velkou ctí to, že vlastně mladí lidé přemýšlí o tom, že by se mělo pomáhat. Což je jedna věc. Na druhé, jižní Morava je pro mě tak velmi spojená s muzikou a jsem rád tady a už tady máme hromadu kamarádů, takže pro mě tato akce je úplně jakoby domácká v podstatě už. Charitativní projekty si vybírám, protože charitativních projektů v republice je strašně moc a samozřejmě některé nejsou úplně korektní a mám rád akce, které prostě dopadají na úrodnou hroudu, jak se říká. Podporuji Zelený dům pohody, což je vlastně v Hodoníně, mentálně postižené děti nebo moji kamarádi už dneska, které vlastně za nimi jezdím už skoro 15. rokem. A Apríles vlastně je pro mě jakoby takový nový jakoby vítr a kamarádi noví.